Nazdar lidi, já jsem Darkshot a dneska jsme tu se hrou Minecraft. Jelikož vlastně jsem natáčel už videa z Minecraftu minule, ale ještě jsem nenatočil takový dobrý let's play na takový ty hezký servery. Takže jsem tu, jsme zrovna na serveru od Gamesite. Tento server je vlastně na stránkách Gamesites, nebo když si zadáte do vašeho vyhledávače Minecraft servery, tak jsem ukážu, že Minecraft server od Gamesites a tam jsou. Tento server se jmenuje Creative 2 a vlastně hraju docela už dlouho. Jo, ale pořád jsem prostě jenom tak randu jsem jenom hrála, tak jsem si řekl, že už si dělám nějaký ten domeček. Ale opravdu je to takový malinký domeček podzemí. A já ho toho hlavně v podzemí, aby toho někdo nevyčořil a nevzal nějaký z toho věci. A já vlastně i takhle super vlastně zakrytý, když takhle dvou stromů, že si toho nikdo nevšimne skoro. A vlastně, ten se to všimne, tak to já jsem tady mít asi hodně velký postřeh. Ani vlastně, když budete takhle, tak ani nejde vidět, když budete vlastně takhle, tak ani moc nejde vidět jako. Takže to je opravdu super. A já si jdu teď ale vzít nějaký louče a budeme natěžit nějaký ty věci, jestli něco vlastně najdem vůbec. Já si ten kruh. Ať mám do zásoby, když tak. A tak já jeden mám, tak to je v poho. Si vezmeme určitě nějaký jídlo, ale my ho sebou už i máme. Jenom takhle si dám nějaký věci. Jako nugety. No, ne. Taky ne. Akorát. Sakryš. Takhle dřevo nejde? No, už jsem se ale, že to nejde. Tak nic, tak už to máme. Kratové dřevo dáme sem. Vlastně všechny věci skoro, co tady mám, si dáme sem. Ne, tohle ne, tohle. Tohle taky. Tohle ne a tohle ne. Ne. Ještě uhlí. Ještě uhlí a potřebujeme vzít vlastně styky. A uděláme si nějaký ty louče. Tak třeba 6. Ještě jedna, tak. Máme 25 loučí. Já tomu už teď vrátím zpátky. Ne, louče vlastně potřebuju. Já mám tady tyčky. Tak počkat, ne, ani tyčky sem nedám, dám sem, dám vlastně sem. Nebo styky. A uhlí si dám sem taky. A jdeme kopat. Si vlastně ještě předám takhle. To sem, abych mohla hned dávat ty. Takhle, my si vlastně sem budeme dávat ty louče. Jo, a omlouvám se za ty nějaký menší lagy, opravdu, jako nevím, že mi chybá. Ale doufám, že jsem tohle video bude líbit aspoň trošku, takže se ještě omlouvám. Už jsme vlastně docela dost v podzemí. Ale měli bychom jít ještě. Jestli chceme něco najít. Chci ještě tady něco, ale jenom tady si něco udělám. Dám jenom na 6. Dám si akorát rovnou. A dám si ještě. Dám tu 12, ale stačí 8, aby se to, když budu na to videa, nelagovalo zbytečně. Takže maximálně FPS, 120 FPS. Vylezené. A, tak to, dobře, já mám jasný. Takže to je v toho, to je jasný. A doufám, že něco najdem. A právě teď jsme narazili na želízko. A jich ho tam docela spousta. Já tak rád těžím želízko.
Želízko, to jsme našli 6 želízek. Želez, pardon, želez. A my jdeme dál. Jdem si to takhle malinko probourám. A tak. Aby mi nedošlo. A kopeme dál. Máme 6 želez, což je docela dobrý. Ještě se ho nechám v peci převařit a je to super, ale já teď vidím vodu, co to teď viděl. Vidíme, se najdeme. Kopíme. Já už jsem dlouho nedal žádnou louč, takže jsem dám takhle louč. A ať aspoň trošku vidíme na to práci. A našel jsem další železo. Další želízko. A ještě další. Dneska opravdu nějaký štěstí. Protože když jsem neměla pozval, tak jsem opravdu skvěle se našel. Nacházím železa jako nic. Už je všechno. A my jdeme dál. Protože jsem pak šťastný, protože já je docela nechci. Mohlo to někdy být zase vidět. Ale jaj. Všechno nedostal. Umřel. Tak sakreš. To prkínka. Po všechno jsem měl. No nic, tak to napravíme. Ten meč, kdyby náhodou. Sakryš. To mě docela sere, protože jsem měl docela hodně železa. A já to takhle poseru, já blbec. Nevadí. Mě by zajímalo, jak to? Mě to ale vůbec nevadí, že jsem přišla o tyhle věci, protože jich mám ještě hromadu. Takže se tam vydáme znova, ale teď jsem celý jeden. Poslední, ne, nemám, ještě jich mám hodně. Takže tam jdeme znova.
taková zrůdná láva. Která mě připravila o 20 loučí, sakryš. Dáme zlato, tam je zlato, sakryš, tam je zlato, tamhle jdu, se nažím pár toho budíčka, to jsem ani přišel, díky moči. Teď nazývám železný kruh, tak tam hned jdu. Tady je další rudit, ty krásu, já se normálně mám dneska. Takže se potom vrátím sem ten rudit, protože samozřejmě rudit, to asi všichni víte, že nechci. Jdeme rychle nahoru. Takže to ještě něco máme. A my si vezmeme nějaký ty styky, ať si uděláme nějaký ty louče. Ještě nějaký ty jedny louče. Styky, louče si uděláme. 36. To je celá doba. Loučí, takže si vezmu, ale na cestu loučí. Spolku loučí si vezmu, což je 18. Pravděpodobně asi ano. Ale styky přece nebudu potřebovat. Protože si tady vlastně... Aha, tady mám ještě maso. Jsem mu sebou na cestu. To budu hodně dlouho. A my si vlastně teď necháme před to vlastně vytavit železo. Tím si na to lehneme.
Tak to si už to tačí. A nám by se to mělo dělat šlon 3 irony. Ještě jich pár. Ještě chvilku, poslední. A už to budeme mít. Tak máme to. Samozřejmě nevemu, ale udělám si jenom vlastně krump. Jeden krump stačí. Tak. Byly mi 3 iron, který si dám samozřejmě sem. 18 těch. Nějaký to jídílko. To by mi mohlo stačit, akorát ty styky si sebou nevím. A vezmu si sebou i working bench. Tak. A to všechno sebou mám. A jdeme zase se vypravit nějakou tu cestu. To vlastně si nemůžu vzpomínat, jak se to jmenovalo. Uhlí, tak si vykutám. Si vykutám vlastně rudit. Tak, rudit u sebe mám. Mám asi 27, což krásně stačí. A my jdeme vlastně vykutat tamhle to. Ale jak to provést, to by mě taky fakt zajímalo. No, zkusíme to, tam dostat nějak. Jo, jsem tady. Tak blízko, přitom tak daleko, tak pojďte. Pojďte, co vy? No víte, že to umíte. Teď si zase prokopat zpátky. Není to ještě něco nahoře? Myslím, že jsem nesedl zase znova. Ne. Že to mi fakt nechce, takže to se ještě prokopnu. Tak. A jsem dole. A tady už to asi končí. Tady se budeme podívat na druhou stranu. Tady je nějaká jáma, ale to nic, to je malá. Polívku chceš? No, taky najít. Taky už mi to stáhnul. Pardon, já jsem se jenom třeba nestartat, takže jdeme dál.
vykutali jsme si hodně věcí a vlastně já se sem vrátím ten workbench. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Samozřejmě IPina od tohoto serveru bude v popisku videa. A já se s váma loučím a zase u nějakého videa na Minecraft nebo na jinou hru. Čau.